pohádka bude celá zpívaná. A když se pohádka zpívá, nemluví, tak se tomu říká opera. Nepleťte si to se slovem operace. Opera je taky vážená věc, ale tak vážená jako operace není. Jsme připraveni? Ano! Tak to rozjedeme. Malí děti, ty já mám nejradši, ty vydržej úplně všechno. Je tu asi 6 Čechů, i s ostatními nerozumí. Já to zkusím ještě jednou. Ahoj! Uši, víme, že to je moc nahlas. Je jich tu víc, výborně. Takže my dneska tady reprezentujeme Vlkoš a protože jsme na dní řemesel, my jsme si vybrali ty tvrdá chlapská řemesla, přivezli jsme vám svěrák a uhlíře. Pohádky od Jaroslava Svěráka, Jaroslava Uhlíře a Zdeňka Svěráka, Budulinka, Karkulku a 12 měsíčků. Hrajeme už 20. představení a to mi nedá se vás zeptat, jestli je tu někdo, kdo už nás viděl. To je hezké, že jste se přišli podívat znovu, tak doufám, že vás dneska na zemi nesklamem. Já to nebudu dlouze natahovat, přeju vám příjemnou zábavu, příjemné odpoledne tady na krásném Milotickém zámku. Už jsme si vyzkoušeli, že je jistota, že kam my přijedeme s divadlem, tam svítí slunko a je horko, takže možná v lednu se tu zase sejdem. Ne, babetko, to tam patří, to tam vrať. Vážně. Jdem na to. A ty děti, bude konečně ta pohádka o Budulinkovi. Pozor, ta pohádka bude celá zpívaná. A když se pohádka zpívá, nemluví, tak se tomu říká opera. Nepleťte si to se slovem operace. Opera je taky vážená věc, ale tak vážená jako operace není. Jsme připraveni? Ano! Tak to rozjedeme. Malí děti, ty já mám nejradši, ty vydržej úplně všechno. Taky došla mouka, dědečku není.
všechno byl okresní a krajský inspektor, hasičský a rezidenční sbor. Dobrý den, ptáčkové, dobrý den, lese. Ráno je takové překrásné, že se zpívat chce hlasitě lidem i kosům. Pavouci na sítě navlékli rosu.
stav krok. Jsme rok. Strašná sněhu, strašná sněhu.
taky. Zažij ten nudu. Já mám vadí. Nevadí. Nemít srdce. Vadí. Zažít krachy. Nevadí. Zažít nudu. Jo, to vadí. Vadí. Není nutno, není nutno, aby byla přímo veselá. Měsíčková, Kuba Svoboda původem z Hlkoše, Kristof Kohut, Prokupek Růžička, Tereska Svobodová taky původem z Hlkoše, Babetka Růžičková, Hanča Zálešáková, Adelka Růžičková, zpěvačky a zpěváci, Marek Horáček za klávesami, Pavel a Vítka, bicí a baskytara,